Děkuju moc za výborný příspěvek. A nyní je tady čas, abychom se obrátili na druhou stranu panelu. Mezitím přišel Václav Exner za Komunistickou stranu Čech a Moravy, čímž ho tedy tady oficiálně vítám. A rovnou bych se tady vás, pánové, zeptal, teď jsme slyšeli tři taková důležitá témata. A jaké pozice mají vaše strany k těmto podle nás důležitým bodům? A možná předám slovo rovnou Václavu Exnerovi. Tak, dobrý večer. Zaprvé začnu teda tou problematikou potravinové a zemědělské soběstačnosti. Pokud je to komunistický nesmysl... Pauzu. Pardon, tam někdo ukazuje? Ale jako striktně omezeno a pak pokračovat v těch minutech, ale to je jiný návrh. Každopádně návrh na přestávku je odvětšený. Bohužel nás trochu tlačí čas, takže já bych dojel aspoň tady příspěvky panelistů, aby jsme měli aspoň tyhle reakce. Kdo chce si udělat pauzu, tak samozřejmě nikdo tady nedrží a můžete se projít a zase se zapojit do diskuze. A protože nás čeká ještě druhý panel, který naváže, tak bych se snažil, aby jsme nestráceli příliš mnoho času. Děkuji. Tak pokud je ten pojem potravinová zemědělská soběstačnost komunistický vymysl, tak se k němu za komunisty hlásím. A to ve všech jeho, jako bych řekl, definicích. Některé vyhoví lépe, některé méně, jak správně Petr říkal, ale všechny přispívají k tomu, že je to lepší než teď. Tak to je první věc, kterou bych rád téhleté věci řekl. Druhá věc, kterou bych řekl, je náš názor, že bohužel není tahle ta oblast jediná, kde není celospolečenská koncepce. Koncepce řízená vládou. A tady bych řekl, že bych rozlišil pojem skutečná koncepce, podle které se pracuje, a koncepce, které jsou napsány na papíře. Když byl současný prezident Miloš Zeman předsedou vlády kolem roku 2000, tak jednou se rozhodl po roce vlády, že předloží parlamentu přehled toho, co v těchto věcech koncepčních a jiných dělala vláda. A předložil nám tehdy seznam 39 dokumentů za rok, které projednala vláda nebo stvořila jednotlivá ministerstva, které měly název koncepce, strategie, hlavní úkoly, plán, střednědobý nebo jiný plán, prostě mnoho plánů. 39 dokumentů. Mezi nimi například koncepce zaměstnanosti, koncepce pro oblast obrany, koncepce pro oblast zdravotnictví, hlavní úkoly v oblasti konkurenceschopnosti a mnoho takových všelijakých témat. Jejich základní vada byla, že společnost o nich vůbec nevěděla, z nich žádný, ani jeden, neprojednal parlament, čili nebyla o nich celospolečenská shoda, byli vládní, ale to hlavní, oni vůbec jako účel neměli sloužit naší zemi k tomu, aby se podle nich pracovalo, ale byly to dokumenty ve své obrovské většině, které požadovala. To ještě bylo přestupem do Evropské unie. Buď Evropská unie, nebo OECD, nebo jiný podobný orgán. A my jsme v té době, jak jsme se snažili se všude zapojit, tak jsme všechny jejich přání samozřejmě plnili velmi iniciativně, takže jsme všechny koncepce, strategie, plány a hlavní úkoly zpracovali, ale vůbec nebyl úmysl se jimi řídit. Korunu tomuhle tomu přístupu dal Fischer, když byl chvíli předsedou vlády, tak se zrovna připravovala koncepce Evropské unie pro období do roku 2013. No a Lisabonská strategie a její aplikace a tak dále, no prostě další rozvoj. Já jsem tenkrát na něj udělal interpelaci před jednáním, které k tomu měla Evropská rada, s čím tam jde Česká republika, jak tam budeme aktivní.
A on mě tehdy naprosto, jako bych řekl, drze, směle, to je lepší slovo, směle mě odpověděl. Všechny tyhle ty pály jsou stejně na houby a my si ušetříme práci, když se tam nebudeme nějak zvlášť angažovat. Nakonec budeme mezi těma 27, který to odmávají, ať je to tak nebo tak. Čili jestliže přistupujeme k tomu, jaká je představa a koncepce naší země do budoucna, tak je to velice, velice trapné. Finsko se překlenulo přes to období po roce 89-90-91, kdy jeho závislost na tehdejším Sovětském svazu byla skoro stejná jako naše, pokud jde o ekonomické vazby, tak se překlenulo tím, že zřídilo tzv. Výbor budoucnosti, výbor pro budoucnost, který združoval odbory, vládu, parlament, zaměstnavatele, čili víc než naše tripartita, tam se dohodli, co se bude dít, a mezi jiným výsledkem toho byl obrovský rozvoj Nokie a překlenutí. Dneska se dostali do podobných potíží. Nechci mluvit o věcech, které se netýkají toho, o čem tady mluvíme, ale ještě k té soběstačnosti řeknu toto. Jeden velký důvod toho, co se u nás stalo a děje, je samozřejmě ten princip dotací v zemědělské oblasti Evropské unie. Když jsme vstupovali do Evropské unie, tak jak víte, jsme měli nárok na 25 a pak 35% toho, co za hranicema Bavoři. Konkrétně na tom mlíku. Jestliže v Bavorsku dostávali na litr mlíka podporu z Evropské unie 4 koruny, abych to zjednodušil, a mlíko stálo 8, teda jeho to, za co to prodávali, tak 4 koruny dostali, 4 koruny byly to, co vlastně oni do toho dali práci, tak u nás to v tom počátku byla jenom 1 koruna. Jak ten náš zemědělec mohl být konkurenceschopný, když na ten samý litr někdo z Měška dostal 4 koruny dřív, než ho prodal, zatímco než ten náš jenom 1 korunu. Tohle do dneška není pořád ještě vyrovnáno a je to jeden z velkých problémů. Naše politika v téhleté oblasti je ta, že by měla být rozumná kombinace zemědělských a potravinářských velkopodniků, středních podniků a malých specializovaných podniků, že shrnutí toho, co je jenom prostě jeden typ, jako původně si vzpomenete možná v 90. letech, když se likvidovala družstva, tak si všichni představovali, že budou zase malí a nejvíc střední zemědělci, kteří to všechno vezmou, to je záležitost naprosto špatná v té současné době. Byl jsem jednou na zasedání parlamentního shromáždění OBSE, které projednávalo v Petrohradě, projednávalo tadyhle tu záležitost, a jedna americká poslankyně navrhla do usnesení, aby se doporučilo zemím s tou transformovanou ekonomikou, to je nám, aby v zemědělství se velmi podpořili a prostě zavedlo jaksi zákonodárstvím jejich rozčlenění těch zemědělských podniků na malé firmy. Já jsem navrhl, že nic proti tomu nemám, ale proč by to měli mít, když je to výhodné, proč by to měli mít jenom země s přechodovou ekonomikou, ať teda to uděláme pro všechny země. No to byste viděli, jak vystupili celá západní Evropa a včetně teda jiných Američanů proti tomu, že přeci oni ty svý firmy, které mají velký, nebudou drobit. Takže šlo prostě úplně něco jiného než téhleté záležitosti. Co je ještě další problém toho, o čem už Petr tady velmi dobře mluvil? Problém je ten, že když naši zemědělci něco vyrobí, tak to nemohou prodat. Já mám bratra, který dělá zootechnika v zemědělském podniku, pocházím ze zemědělské rodiny a tak dále. No, jejich problémy s prodejem mléka jsou fantastické. Další tak a poslední věc, o které se zmíním, nadvýroba v dnešním zemědělství u nás je skoro stejná katastrofa jako neúroda. Protože potom se prodává za ceny v té mezinárodní konkurenci, které často nedosahují na ceny výrobní. Tyto věci odstranit té zemědělské politice je právě otázka té koncepce, na které by se měla naše jaksi veřejnost, stát, zemědělci, podnikatelé, zapracující shodnout. Dokud taková shoda v tom nebude, pro náš zájem nebude to těžké. Druhé téma. Daňová spravedlnost.
Především u daní nejde jenom o odebírání přidané hodnoty. U daní jde také o to, co se vlastně daní. Jestliže jsou daně z majetku, tak tam ta přidaná hodnota je velmi zprostředkovaně. Ta přidaná hodnota byla předtím často někým úplně jiným vytvořena, ten člověk si než přisvojil, a pak teprve se prostřednictvím těch daní z majetku ta přidaná hodnota může případně danit. To je první taková připomínka. Druhá připomínka k tomu, co bylo řečeno z pohledu naší strany, je ta, že nejen daně jsou ve prospěch celku a ve prospěch homogenizace nebo případně solidarity ve společnosti, jak chcete, ale bohužel dneska ty daňové systémy, a to právě Jirka Štech taky velmi dobře ukázal, slouží ve prospěch dílčích zájmů a dílčích skupin. A tyto dílčí skupiny vůbec nejsou totožné v celou společnosti velmi často, nebo jsou to jenom části těch společností. Čili pokud jde o ten daňový systém, je podle našeho názoru potřeba to řešit přihlédnutím také k těmto zkušenostem. Otázka dneska návratu k posilování státu a jeho jakési uzavřenosti je samozřejmě otázka velmi komplikní a sporná. V době takové otevřenosti, v době teda té integrace a zároveň dezintegrace, protože si všimněte, že jak se integruje, tak se taky rozpadá, jsem tam například Sovětský svaz, Jugoslávie, Československo, teda v té poslední době, tak to je samozřejmě záležitost, že dnes už ani daňový systém není otázka jenom státní. Jak také bylo ukázáno například v tom směru, že se snaží například každé to integrační seskupení do určité míry vlastně převzít čas a zhomogenizovat do určité míry teda ten daňový ráj. Naše přesvědčení o tom je, že samozřejmě daně musí sloužit k té solidaritě, homogenizaci, musí sloužit k společným potřebám, ale mezi jiným také daně umožňují a měly by být vybírány podle potřeby záměru. Jestliže například svět rozpoznal, že ekologii bude muset věnovat daleko více pozornosti než dosud, potom také daňový systém by měl pomoci řešit tento problém. Ať už přímým zdaněním některých ekologicky, řekněme, rozporných záležitostí, anebo naopak cenovou politikou týkající se problematiky, která může prostě tu ekologickou situaci zlepšit. Také podle mého názoru právě ta třetí skupina toho, k čemu slouží ty daně, to znamená prostě individuální, případně skupinové preference a zisky, tak tohleto odbourat je také věc, která je potřeba v rámci toho daňového systému dělat. Já plně souhlasím s tím, že kromě daní je to všechno provázáno s rozpočtovým a finančním systémem jako celkem a že bez toho, aby se ten koncept a ta problematika řešila jako celek, to v podstatě nepůjde. Vyjádřím se ještě k otázce daňové progrese, to je dlouhodobě představa také naší strany. Například pokud jde o daně z příjmu, tak do určitého příjmu nulová daň a pak prostě progresivní daň, protože já původně jsem absolvoval matematicko-fyzikální fakultu, tak já jsem toho názoru, že dokonce ta daňová pásma jsou velmi problematická a že dneska při výpočetní technice už můžeme udělat plynovou funkci nárostu daní podle toho například logaritmické funkce nebo arcus cotangens, k tomu slouží velmi dobře, kdybych chtěl nějaký ekonom, tak mu můžu v téhleté věci pomoci a odstranilo by to. Když máme daňová pásma, tak si všimněte, kolik daňových poradců a jiných výkuků se živí na tom, aby někomu nepřestoupili příjmy nad tu mez, tu daňovou mez, protože je vyšší frekvence a tak dále. Tak to je k té otázce daní. Samozřejmě spravedlnost daní, a to je záležitost, která souvisí s celou spravedlností života, spravedlností ekonomiky, těžko k tomu něco říkat. V zásadě mohu říci, že podporuji za naši stranu všechna tři vystoupení více méně tak, jak tady byla. Pokud jde o to poslední, tak to je pro mě největší problém. Otázka sociálního vyloučení. Za prvé,
Já jsem, víte, mně se zdálo, že rasismus v naší společnosti po skoro celý můj život, že je velmi nízký. Bohužel jsem se přesvědčil, že tomu tak moc není. Nemohu z toho úplně vyloučit až ani naši stranu, i když bych si přál, aby si všichni mysleli a věděli, že ten rasismus tam je možná menší než jinde, ale setkal jsem se mnohokrát i u nás s tím, že mnozí lidé mají, když ne vysloveně rasistický, tak alespoň jakýsi nadřazený nebo opovržlivý, nebo naopak prostě takový pocit, jakože ty lidé jsou prostě jiní a že na ty jiné lidi se nemusím koukat úplně stejně jako na sebe. Ta otázka dodržování lidských práv tadyhle v té oblasti by pomohla řešit i tu problematiku sociálního začleňování, pokud by lidská práva nebyla jenom slova, ale pokud by se to myslelo opravdu vážně v téhleté oblasti. Takže my jsme v tomto směru ještě uvedu jednu věc. Já jsem přesvědčen osobně, že právě naši romští spoluobčané je jedna ze sociálních skupin, která bohužel nejvíc doplatila na to uvolnění po roce 89. Před tyto lidi, kteří mají jiný způsob života, přece jenom trošku jiný způsob myšlení, ale jsou stejní lidé jako my, trošku jiní v některých vlastnostech a jako my jsme jiní než oni, tak najednou se jim řeklo, teď je svoboda, teď už nemusíte nic dělat, co jste do teďka museli. No a v té určité situaci se nakonec na to reagovalo tak, že výsledkem je obrovské skupinové zbídačení a vyloučení ze společnosti, která u nás je. Plně podporuji ten názor, který tady Ivanka Mariposa řekla, že to je záležitost dlouhodobá a myslím si, že protože ještě patřím ke generaci, která pamatuje poválečnou situaci kočovných Romů nebo Cikánů tehdy, které jezdili po vesnicích, kradli slepice a tak dále, a jak se na ně lidi dívali, jak zamykali všechny dvory, a srovnám to s obdobím například těch 80. let, kdy něco takového už vůbec nepřipadalo v úvahu, a zase to ale srovnám s tím, že mnoho našich spoluobčanů se na tyto naše spoluobčany dívá stejně, podobně se před nima zavírají dveře a domy, jakmile jdou po vesnici, a to stejně, čili my jsme v této oblasti, bohužel, podle mého názoru, tady mluvím spíš za sebe, udělali obrovský krok zpátky, místo toho, abychom se posunuli nějak dopředu. Řešení této situace, souhlasím, je za prvé těžké, za druhé dlouhodobé a za třetí komplexní. Byl bych rád, kdyby v programu naší strany se to objevilo. My jsme na začátku měli třeba mezi našimi poslanci dokonce jednu dobu dva Romy, dneska nemáme žádného, máme mezi našimi funkcionáři na úrovni okresu pár těch lidí, ale stejný problém se bohužel dneska netýká jenom Romů. Ten se týká například Ukrajinců u nás, ten se ale samozřejmě v jiných konceptech, ten se týká Vietnamců, ten se ale týká i ostatních národností, Albánců a tak dále, vůbec Jugoslávců bývalých, a je to otázka velmi komplikovaná. Poslední větu, kterou řeknu, shodou okolností jsem si dneska četl několik článků politických představitelů Číny z různých důvodů. V Číně je víc než 91% Chanů, jinak tam je asi 54 nebo tak národností. Ale jejich představitelé, jeden jako druhý, neopomenou všichni říct, naším zájmem je, aby všechny národnosti v Číně žili rovnoprávně. Všimněte si, že žádný náš politický představitel nemluví o tom, aby všichni naši občané ze všech národností žili rovnoprávně.
Já tady bych spíš řekl přání za sebe a naši stranu, abychom my byli ti, co prosazují, aby lidská práva, úroveň, bydlení, práce, všechno bylo pro všechny národnosti u nás, kteří u nás žijou.